Už jsme zjistili, co ty Little Spaceship jsou, kde je můžeme koupit, za jakou cenu a podobně. Představte si, že už víte, jak většinou LPS vypadá a jste na internetu na nějaké stránce, kde se prodávají LPS z druhé generace. Vše vypadá v naprostém pořádku, ale pak narazíte na tohle. Nebude vám to připadat zcela normální a tak si zjistíte více informací. Po nějaké chvíli se dozvíte, že existují takzvané padělky, či také fejky nebo jednodušné originály. Na stránkách začnete hledat více inzerátů a postupně si začnete uvědomovat, jak jsou padělky rozšířené a navíc, jak moc podobné některé jsou originálním kusům. Někdo neoriginál pozná na první pohled, ale někdo nemusí. A proto jsem tu já, abych vás s padělky více seznámila, nebo spíše, abych vám pomohla, kdybyste chtěli nějakou tu LPS figurku z druhé generace zakoupit. Takže jak je tedy můžeme rozeznat? Rozeznat padělek můžete pomocí pouhého oka, pokud je fotografie alespoň nějaké kvality a trochu už se ve sběratelství orientujete. Pokud se tolik neorientujete, tak vám zbývá se zaměřit na zpracování a kvalitu LPS. A právě na zpracování a kvalitu se dnes zaměříme. Za prvé, velikost. Padělek může být větší nebo i menší, než by originál měl správně být. Na této ukázce můžete vidět, že padělek je výrazně menší než originál. Za druhé, proporce. Padělky mají špatné proporce těla, tudíž mají jinak velké části těla vůči originálu. Například zde můžete vidět, že padělek má jinou délku ocasu. Za třetí, kvalita materiálu. Občas, ale ne vždy, může být neoriginál z výrazněji lacnějšího a nekvalitního materiálu. Že hlava originálu je vždy lehce zmáčknutelná, ale fake mají většinou hlavu tvrdou. Za čtvrté, detaily. Některé konkrétní kusy LPS mají pár detailů, které jsou dokonce znakem k rozeznávání. Ale pozor, občas se může stát pouze něco ve výrobě. Na tomto příkladu můžete vidět, že tato doga má v případě padělku kruh potokem celý, avšak originál má ten samý kruh pouze částečný. Za páté, barvy. Padělky mají často jinou barvu než originální kusy. Zde máme porovnání barev a jak vidíte, tak se liší. Za šesté, iniciály. Všichni LPS z druhé generace mají ve spodku těla několik malých čísel a písmen. Nalezneme zde kód charakteru, rok výroby, společnost Hasbro a místo výroby. V tomto případu můžeme vidět, že iniciály u padělků chybí a rok výroby je chybný. Za sedmé, logo. Skoro každá figurka bez magnetu ho měla mít. Je vytištěné a padělky mají občas logo, ale ty se drobně liší. V obrázku to může být pro některé více obtížné rozeznat, ale logo padělku je výrazně méně propracované. Za osmé, pohyblivost mechanismu. Hlava padělku se nedá dobře otáčet oproti originálním kusům. Tak toto byl poslední způsob rozeznávání přes kvalitu a zpracování. Pokud jste z něco odnesli, tak budu velice ráda. A toto je vše.